nezastupitelnou úlohu v lidském organismu mají kovy. Jsou důležité nejen pro nás, ale stejně tak pro rostliny i zvířata. Zároveň už ve velmi malých koncentracích působí tyto prvky toxicky a mohou způsobit závažné zdravotní problémy. Těžké kovy v rostlinách, živých organismech a v životním prostředí. Na toto v současnosti vysoce aktuální výzkumné téma se zaměřil špičkový německý vědec Hendrik Küper se svým týmem. Our basic topic of research is metal metabolism in plants. This means we investigate how plants take up metals, how they use them in their metabolism, and how they defend themselves against either deficiency or toxicity of metals. Küperův tým zkoumá metabolismus kovů, tedy jakým způsobem rostliny přijímají kovy, jak je přepravují, ukládají, využívají a jak se vypořádají s jejich nedostatkem a toxicitou. We work on the mechanisms and we make use of some research which other people are doing, like genetics. We're not geneticists, we do some molecular genetic work also, but not as our main focus. Our main focus is biochemistry and biophysics. And then our results are used in turn by other groups for their research. The next step will be the use of this mechanistic knowledge, for example, by breeders, to make plants which can grow better on suboptimal soil. So soil which either contains too low micronutrients, for example zinc, or too much of it, that becomes toxic. And for being able to grow plants on such soils, you need to know how it works. Výsledky umožní zjistit akumulaci toxických kovů v rostlině a jejich následné odstranění ze znečištěných půd a vodních zdrojů.